Hezky on dělá. Přišel si strejdu? Jo. No to neřek. Řek ještě něco trošku horšího. Já poslouchám. No, 3 minuty. Z toho bolí prostě z toho, že no, je to tvrdý. No, je to takový. Není to ani rovný, z kopce to je. Ježišmarja, to je hrozný. To určitě už je. Hej, slyšeli jste toho trenéra, jak se jim tam nepovedla ta nahrávka do toho kruhu, jak, jakože teď jak to tam... To už je šaga! Ahoj, jo, slyšel to. To říkal jsi už před 5 minutami, no ti. No. Dobrá. Kou on by otázky ještě kterým vyšel. Co dostal Pavel? A to vypadá, jako kdyby dostal kartu. Bude brácha. Jo, myslím si, asi jsem tam měl asi třeba 180 minut, mi to tam, když to bylo fakt nabitý. No to je. Hej, ale to má i dobrý fotky, ne? Nebo tady s tím se nefotit? Dá se fotit. No já jsem tady, já s tím jenom natáčím, to je Pavla, to není moje. No jasně, ale ono to má dobrý docela. Ježiš, tak ty budou naštvaný všichni. Proč? To tady jenom si rozhočí, ne? Která vlastní znamení. Hey, what up? Pusky Martias. Zranění. Krok. Nice. Opět vidím, jak mi to chcípne při tom rohu. Třeba mi do toho. Ale řekněte, že nic tady říká, že ne. Co? Vodí tam, kde to je. Jo. Ale ty jsi do toho taky kopnul. Ne, já do toho nejkopnul. Ne, ty jsi šel. Ale já to vůbec necítil. No dobrý, ale já jo. A šel jsem úplně vedle toho. A to je jedno, prostě se do toho kopnul. Dej, Bore, gol. Tejba! Kuro! Tak to byla pěkný, to je škoda. A už je 60. Kolik máš ještě? Minutu fem je to Portugace.
super. A teď už šla, ne? Ještě ne, ještě drží. Vydrž, prdka, vydrž. To je motivátor. Hej, mojí. Slyšel jsi je? Děk. No, Honzo, koukej. Pojď sem, Honzo. Je to tady plík. No, motorka. Já chci být. Počkej, nechám do té doby, než to pak cítne. Aby se to uložilo, ale... To je ten, ta druhá kůle je důležitější než ta první. Že jsi nenatáčel to. Ale ne, to se natáčí všechno to nahrávání, to je prostě napsáno to nahrávání, tak se natáčí. Když jsi nenatáčel tamhle kvůli klobama, tak... Tak mi to vydrželo do konce. Jo, Už se každou chvíli musí vybít, nevím.